já jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu. Mám tady opět Magnet Simulator 2. Můžete se všimnout, točím to hned potom, jo. Trošku jsem tady na tom ujížděla, navíc jsem si tady celkem pokecala s lidma, což jako celkem příjemný bylo. Já si jdu koupit 3 pety nový. Šetřila jsem si tady hezky poctivě, mám krásných 160 tisíc a jdu si koupit 3 pety za 50 tisíc. Je to celkem dost, ježišmera, co to je, spider? Jsi ten růstobilej. Ale 25% je celkem dobrý. Druhý spider, taky dobrý. Teďka bych chtěla něco jiného, než je spider. Tady máte i na 1%, ty krásu si vemte, že prostě... Dobře, 3 spidery. Takže já mám takovou armádu 3 pavouků. Teďka by mě zajímalo, kterýho jsem dostala jako prvního, který má vlastně těch 109, protože tady jako jestli byl první nebo poslední nebo střední, že jo. Jinak bych asi chtěla možná se do nový lokace, nevím, uvidíme podle toho, jak to půjde. Možná se tam dostaneme, možná ne, ale určitě bych si chtěla koupit za první baťoch, lepší storage, a za druhý lepší magnet, protože tenhle ten já jsem si, myslím, že nevylepšovala. Asi si možná budu vylepšovat každý druhý, pokud to nebude nějak extra stát, což nevím, kolik stojí ten další, tak to je trošku jako problém, no možná bych to měla vědět, takže si to možná pak za chvilku doběhnu. Teďka už zase to nejhorší bude to vydělávání, protože to je takový zdlouhavý, takže já jim, až tohle to vytěží, tak jim dám zase těžit něco novýho a půjdeme se teda podívat na začátek, aby jsme teda pořídili lepší ten magnet. Protože, nevím, na to, že mám 47 tisíc, tak to je celkem dobrý, takže možná bychom za to mohli něco utržit a asi bych zlepšila i speed, po případě, pokud bychom neměli na ten magnet, tak bych si pořídila aspoň upgrady na ten magnet, aspoň, že jo, něco. Za 80, to není až tak hrozný, takže možná bychom si mohli našetřit za 80, což jako fakt není moc. Pavuci, jste jako pomalí, jo, měli byste jako pohnout zadkama. Jinak je zajímavý, jak každý se jmenuje úplně jinak. Normálně teďka jsem se bála, že mě to přepošle zase na ten začátek, jakoby toho prodání, kde to není krát dva. Ale díky bohu, sakra, tady se mi to vyresetovalo. Ježiš, takový blbý. Když jakoby nejste pořádně v té druhé nebo v té první zóně, tak i tak se vám to jako všechno zmizí a samozřejmě mi zmizely ty moje coiny, které mi tady vydělávaly. Sakra. Škoda, no, nevadí. 80 tisíc, myslím si, že když teďka nazbírám těch 5,2 toho storiče, co máme, takže já se tady takhle budu vyhát, jsem tam jako ten vocel, že jo, tak bych asi měla bych být schopna těch 80 tisíc našetřit. Jestli to bude pravda, to zjistím asi za chvíli, že jo. O, jsme schopní, takže tady něco vezmeme a rychle pádíme na začátek. O můj bože, vy tady můžete... Dobře, tak to jsem nevěděla, jo. Můžete tady teda fakt teleportovat se, i když to není za ty Robuxy, tak to je... To je dobrá zpráva, to je dobrá zpráva, to se mi začíná líbit. Že na začátku nebo v tom prvním dílu, tak jsem říkala, že většinou to bylo vlastně za ty Robuxy 13 tisíc, ty vlogo, tak to už je drahý, to už je drahý. To už je drahý, tak se aspoň kouknem, kolik stojí storage 12 tisíc, to není až tak hrozný, možná bych to mohla... Jasný, prodat a rovnou se dostaneme na začát. Ježiš, no tak teďka už to pofrčí, jak se takhle rychle umíme přemysťovat, co si budem. Tady můžete i za Robuxy něco si pořídit, jakože ty další petové. My jdeme sem. Teďka už to bude zase jiný kavčo. No jo, to zase pojede 10 tisíc, to už bude trošku asi problém získat. Ne, že problém, ale bude to prostě díl trvat. Takže jako nevadí, že jo, já si počkám, ale možná, no uvidíme, co myslím za chvíli. Chvilku jsem tady teda těžila, pořídila jsem si 4. peta a byl to spider, takže jdeme evolvovat peta, už jsem se koukala, sice to není moc, ale teďka jako se trošku bojím, jestli to mám probnout, jako jestli to mám udělat nebo ne, protože všechny ty 4 petové mají dohromady v podstatě 400, jo, by the way, nebo 300, jo. A nevím, jestli se to jako chci evolovat do toho, takže možná bych ještě jako by si našetřila pár těch a pokud se mi povede ještě nějakýho spidera, tak možná až pak bych to jako zkusila teda evolvnout, takhle mi to je takový jako škoda se vlastně zbavit mých 4 nejlepších petů, takže budu si muset nejdřív našetřit nějakých
víc prostě petu, abych měla z této zóny za těch 50 tisíc. Není to nic těžkýho, takže mi to jako nevadí to našetřit, ale radši mít víc petů z této zóny a klidně si ho vyalbovat, i když to není výhodný. Například teďka mi to jako nepřijde moc výhodný. Jestli v tom máte jiný názor, tak mi to klidně napište do komentářů, ale pro mě to je asi teďka nevýhodný, protože už moc dobrý pety nemám. Jinak zapomněla jsem, pokud se vám bude líbit tohle videjko a zároveň budete chtít další pokračování, tak zanechte like. Já na to vždycky strašně zapomínám a dostávám normálně vždycky jako vynadáno od Vaška, že to neříkám. To víte. Hold, já jsem ženská a zapomínám na dost věcí. V některých částech, některých si pamatuju fakt perfektně, ale to na tohle fakt zapomínám, takže tak. Tady ještě jim dáme tohle rovnou, prodáme, jdem si pro peta, kdyby to byl možná už ten spazer, takže bych to vyskoušela. Ne, ještě bych chvilku si našetřila, abych aspoň měla ty tři teda, protože takhle se vlastně zbavím čtyřech. Slon, to je nejhorší, že? Ano, ale nevím, kolik bude mít 110, i když ten je dobrý. Ten je dobrý. Tak ještě zkusíme jednoho peta si našetřit, a zkusíme to prodat. Momentálně jsem podobnou prohnala mi a bylo to fajn divný. Momentálně jsem tady trošku skysla, nějakých, nevím, celkem dost minut, šla jsem ochutnat a dochutit boloňskou omáčku. Takže jsem tady rychle běhala z jedné strany na druhou. No nic, jdu koupit teda toho peta, jdu to vyalbovat, protože už si myslím, že se nám to i... Kiklop, ježiš, no tak, ten je luxusní. 15%, to je fakt dobrý. Tady je fakt dobrý, jdem tohle prodat, je to teda nic moc. My to jdem vyalbovat. Budu mít krásný za 83, není to moc. Za 167, vážně, mám 560. No tak to, ježišmaré, no. Lidi, tak teďka jsem fakt happy, že to máme teďka fakt dobrý pety. Sice jo, jsme furt na začátku, budeme mít lepší, ale máme už dobrý pety, nebudu kecat. Takže tak, vidím tady, že stejně jako lidi tady mají úplně brutální část, když se kouknete doprava. Já si myslím, že to zatím hezky stačí, hezky nám tady svítí do fialoba, že jo. Takže já jsem spoko, že jo, a samozřejmě nebude nám chybět, když řeknu slovo petík. Mám malý petíka. Takže tak, já jsem moc ráda, tyjo. Teďka bych asi stejně viděla jako do budoucna, pokud by byl teda další díl, tak asi evolvovat zatím se mi nevyplatí, jakoby z této lokality, možná třeba dál nebo tak. Řekla bych, že tady budou i něco jako tyhle, jako podle mě tyhle budou shiny, jo, jako většinou, co je v petech dělaný. Takže bych asi zatím neevolvovala, jenom třeba kupovala třeba nový pety, že jo, těch máme celkem dost. Nevím, kolik jich můžeme mít obecně jako v našem jako baťušku, budeme tomu říkat na pety, tak nevím, kolik toho budeme moc mít. Zároveň asi si vylepším baťoch, protože ten bude asi celkem důležitý. Já jsem ochutnával ze lžíce opět boloňskou břeji, opět solil. Já musím se pochlubit. Lidi, vařte, až budete dospělí, tak vařte. Nenechte to do takového toho stádia, že si nebudete nic moc uvařit a budete si dělat jenom toasty. Takový případy jsou i ve 30. Takže do budoucna vám radím, vařte, učte se to. Je to celkem fajn, když si uděláte věci podle sebe, tak je to eňoňuňo. Já bych asi teďka, když už tak si chtěla, asi si jdeme vylepšit náš do prčic, jak se to jmenuje, magnet, jdem si vylepšit magnet, storage asi zatím nebudu, tam nám celkem jako vydrží, magnet si vylepším, to je za těch 13 tisíc, to není až tak hrozný, vylepším samozřejmě si i svůj speed, ten je asi celkem důležitý, já celkem ještě ho máme drahý a lepší mnohem, už to běhá trošku líp. Jako není to úplně jako, že by to byla rychlost světla, to určitě ne, ale do budoucna to bude ještě lepší. Já si tady ještě šetřím asi nějaký ty prachy, 300 tisíc určitě jakoby tady nebudeme šetřit na novou lokaci, na džungli, na to nemá asi jako teďka smysl moc, i když mě to celkem jako láká, jo, co si budem, fakt mě to láká, ale je to fakt mega hodně. Takže výzva přijata, jdu našetřit 300 tisíc. Krása, našetřila jsem 300 tisíc a jdu to prodat. Jinak teďka, já během toho, co otočím, tak ještě tady s někým volám.
Takový to, když nemáte co dělat. Ještě je kouzelný. A zjistili jsme, nebo já jak to neskoumám ty achievementy, tak vlastně když získáte z toho prvního nebo z určitýho, nebo ze všech, to je asi jedno, všechny pety, nevím kolik tam je, 5, 6, tak dostanete plus jeden slot na peta, takže to určitě já pak zkusím získat, jinak tohle je tak radioaktivní zelená, ta je dobrá, jako. Ježišmarja, si zbožňu opět zelenou, jo. Krát 3, no to mě... No nebudu zprostá. Nebudu zprostá, nekecám. No teda kecám. A máme tady fakt hustý vajíčko. Hodně drahý vajíčko, dobře, tak na to asi v životě mít nebudu. A je dokonce tady... O, tady nějaký škorpion, ježišmarja. A dá se evolve pet. To bude zase z tohohle toho, vlastně z tohohleto světa. O můj bože, právě jsem se asi zamilovala do tohohleto světa a už jednou nepáchnu. A ne, jo, tak možná jo. No, tak tady se budou vydělávat prachy. Jedna báseň, co si ho budem? No nic, ale já to tady lidi ukončím, protože opět jsem se rozvášnila, nevím, kde bych to ukončila, protože teďka už mám chuť to opět hrát dál, jo, ale ne. Dneska s natáčením končím, možná to třeba budu hrát takhle jako za kamerou, ale končím. Doufám, že se vám to líbilo, já jsem spokojená s tím, že máme krásnýho trolíka, který, nebo... No, vlastně to je kyklop. Kyklopa, který se sem celkem hodí s tou zelenou. Jsem ráda, mám celkem i dobrý, bych řekla, jakože potom vlastně po této zóně, tak máme celkem dobrý. Příště se nebudu mít ještě lepší, ale to se necháme překvapit. My se vidíme do dalšího videjka, takže si mějte krásně a čus.